některé úkoly vám prostě failují a failují a failují do té doby, než zjistíte drobnou informaci, kterou si samozřejmě ale musíte vyhledat, poněvadž hra vám ji samozřejmě neřekne. Zdravím vás u dalšího dílu z naší Monster série Fallout 4. Jak vidíte, začínám trošku jinde, než jsme minule skončili, než jsme dělali outro, pořád ještě ten úkol nemám dodělaný. Já jsem to minule totiž ukončoval trošku naštvaně, poněvadž jsem... Tady byla zase další souboj, další vlna těch scavengerů. A abych totiž zjistil, jak já jsem tady minule bloudil, že nevím, kudy má vlézt dovnitř. Ono je to strašně jednoduché, ono stačí vlézt tudy. Pokračovat zde. A tady už vlezete přímo do té USS Constitution. A to byl ten důvod, proč nám ten úkol failoval. Protože jakmile se ti scavengeri dostanou na loď, tudy, je to fail a roboti okamžitě na nás zaútočí. Proto já jsem si skočil pro pár věcí a sice celkem 18 min. Tady jak vidíte máme tady smrtící minovou cestičku, která v okamžiku, kdy nás zaútočí, začne vybuchovat a trhat ty jejich scavengerské prdele na kousky. Bude tady, a pak budeme uklízet akorát spoustu svinčíků a hledat ty jednotlivé scavengeři ostatky, abychom je krásně vylutovali. Takže můžeme tedy pokračovat. Já doporučuji tedy před začínáním té části úkolu, kdy máte opravit tu turbopumpu a pak si jít promluvit s tím kapitánem, to tady zaminovat. Jo, je úplně jedno, jaké miny použijete, jestli to budou klasické miny nebo battlecap miny. Battlecap miny jsou možná v tuhle tu chvíli zbytečné a já jich tady pár přece rozházím, stejně jich mám habakuk. Takže by snad neměl být problém. Doufejme, že tu minu nám neodpálí některý z těch robůtků. A já doufám, že ne. Tento díl bude trošku asi kratší. Protože já bohužel vzhledem k tomu, abych osvětlil. A včera jsem tedy vydal Batmana a mám už ten monster speciál, který se bude renderovat dlouho, bude mít necelé 2 hodiny. A pravděpodobně by měl vyjít ve čtvrtek. Nicméně, na World of Tanks, jak jste si mohli všimnout, že víte, že je docela dost hrají, tak na World of Tanks je momentálně akce, kdy můžete získat speciální prémiák, který samozřejmě bude dostupný, ale prostě překopávají určitou linii tanků, takže... A můžete se prostě k němu dostat, když splníte určitou misi, ale ty mise jsou trošku náročné, takže já dost času právě že věnuji tomuto. Tudíž nějakým způsobem budou vycházet ty díly později a může se třeba stát, že jeden nevyjde video, ale to by snad nemělo být zase tak velký problém, vždycky těch pár, aspoň tu hodinku času na to nahrávání si, hele, tady se válí. Nice. USS Covered Operation Manual. Dobré, to jsem si ani nevšiml. Tak pokaždé se tady válí válí, ano, já mluvím o čase, který si dělám na natáčení a pak řeknu, že se tady pokaždé něco válí. Protože mě tady zase něco rozhodilo, nevadí. Takže pokaždé si aspoň tu hodinku najdu a renderovat to klidně můžu během hraní tanku, protože to můj mazlík to stíhá. Tak. Tak, sedlo to jako hrnec. Na řítnici? Tak, a jdeme tedy opět zpátky za naším starým známým. Ano, ano, díkne, my to všichni víme, že je to USS Constitution, říkáš nám to pokaždé, když se tady objevíme. Zdravíčko, pane kapitán. Sir, yes sir.
My pleasure. You are truly worthy, sir, of witnessing our maiden voyage. Our twin NX-42 rockets will alight and then moor us from this dreaded savings and loan. The Constitution will launch into the heavens and after, gently land in the ocean. Then we take our rightful place as defenders of the Atlantic. Jo, takže prakticky to, co jste vzadu viděli, to jsou rakety, které je pohání. Pochopil jsem to tak, že by měly poletovat ve vzduchu s tou lodí. A plánují tedy být největším obráncem Atlantiku a tím pádem díky ním bude Atlantik nejbezpečnějším místem v pustině. No, uvidíme. That's ambitious. As they say, nothing ventured, nothing gained. Mr. Navigator, put her through her paces. We need to... A máme tady útok. Jak vidíte. Tak, Defend USS Constitution. Asi s dovolením vezmu tady toto. Chytejte! Tak jak vidíte, mini už působí. Pojďte. Víte co? Chytejte! Další scavenger role. Problém to není, když je necháte trošku obsypat. A sakra. Nám zas tak velký problém to nebyl, opravdu, do té doby než jeden z našich šápo na minimum. Ups. Tak nic. To si hnedka loadnem. Aha. Jo, teď už jedem. Ježiš. Pojďte. Tak a teď by mě zajímalo teda, když zůstanu stát tady, jak se můžou dostat nahoru. Jako. Pojďte. Dáme ještě, máme tady nějaké, jo, molotovy, tu se může hodit pár molotovíčků, tu máš další, jo, dobré, to nevadí, já to hlavně chci udělat konečně. Pojď. Kde je zbytek? To si vás pak vylutujem. Pojď! Zatím v pohodě, zatím se držíme. Pojďte. Pánové. Další na řadu, ano, tady. Děkuji. Ještě jste někdo další?
Nemáte nikdo problémy? Máte tady? Jo, výborně. Už vás kropíme. Výborně. Pojď. Tak, to jsem se ještě zachránil. Tak kde jsou další ty vado? Ale tady je. To je armáda. Tak, kde jste kdo další? Ještě pár vás tady by mělo být, ne? To ne, pojď! Pojďte, pánové! Nikdo neuteče! Nikdo neuteče! Nikdo, povídám! Něco jsme získali legendárního, nevím co to bylo. Tak, výborně. Výborně, hlavně důležitá věc. Uložit, než se nám to zase posere. Tak, podíváme se hnedka, já si to jenom tady vylutuju, protože tady jich bylo fakt tři prdele. Že tady bude úplně spousta. Úplná spousta svíty lootů. Tak, hlavně ale ty legendární. Tady byly dva legendárci. A myslím si, že tady tenhle... Jop, Gusars, Metal Writer, Arm. Tady tyhle ty legendární věci, některé se mně dávají duplicitně. Tak nevím, jestli to je díky tomu, že je to legendární a prostě chybička se vloudila. Nebo něco na ten způsob, nevím. Každopádně, užijte si tady chvilky lootingu. Abyste pochopili, já jsem tady tuhletu část dělal asi 6x nebo 7x. Já jsem nechápal, co se tam sakra s odpuštěním knedlí. No, prostě dopadlo to takhle. Jinak převažuju, že ty raketomety asi už ani tak moc skladovat nebudu, že je rovnou budu prodávat, protože stejně ti moji setléři to nevyužijí. Respektive využijí, jednou vystřelí a nazdar. A jenom minigun jim stačí s jedním, takže asi je budu zásobovat miniganama těmi puškami útočnými a saudskými. Ne, ten už je jenom ve slipkách, takže ti byli vyultováni. Já jsem hlavně rád, že se mi to konečně povedlo dodělat bez toho, aniž bych tady měl neustále faily. Takže opravdu je potřeba skočit mezi ně, vystřelit, nebombardovat a prostě masakrovat je tady takto nablízko. Jinou možnost nevidím, to zaminování se ukázalo jako sice použitelné, ale z nějakého důvodu i přes ty miny mě tam nalezli. Nevím, jestli to během toho odpálilo i některý z těch robotků, kteří tam byli. Ať tak nebo tak, každopádně, mrkneme se, co tady máme z těch legendárek. Penetrating Hardened Sniper Rifle ignoruje 30% damage a energy resistance a cíle. Už jsem chtěl říct targetu, last minute známe. A apparel, tady bylo ten Gusars Metal Right Arm. A nic dalšího, yep, přesně tak. Tak ještě tady máme autosave. Tady máme kousíčky scavengera. Kousíček scavengera, ze kterého už nic moc většího nezůstalo, nevadí.
jejich věc, neměli na nás útočit. Hele, tady je taky další scavenger, ten vypadá, že zhynul na, ano, ten zhynul na mé zátkové mině. Příhodně umístěné. No, Deacon nám zase někam vaporizoval, tak vidíme, kolik nám tady zůstalo min. Skoro všechny. No tak, tudy má asi nikam nešli. A tady, jo, tak oni se sem ani nedostali. No. A jo, dostali, pár těch min buchlo. Pár těch min opravdu buchlo. Nevadí. Od toho jsme dělali, teď se máme vrátit právě k tomu Ironsideovi. Tady jenom, co dělá mina tady? Oh, that's the USS Constitution. No, výborně, Deacon se nám tady objevil. Hey. Hmm? Loading up or loading off? Tak, kolik, jenže on unese 105, takže tohle nám asi zrovna nějak extra moc stejně nepomůže. No tak, ono je to jedno, protože stejně se budeme tady plazit rychlostí šnečí. A jinak jako si myslím, že to je celkem zajímavý, celkem dobrý úkol. Taková jednorázovka. Splníte ji. A jak říkám, nedozvíte se o ní, pokud vím, co jsem se díval, tak se o ní dozvíte jenom tehdy, že tuhle tu lokaci prostě objevíte. Jako o většině těch úkolů. A jak to už zase není takový problém. Hlavně, že to máme z krku. A uvidíme, co ještě pro nás dalšího budou mít za úkol, jestli ještě pro nás nějaké další úkoly budou mít. Tak, já jsem rád teda osobně, že už se mi to konečně fakt povedlo. Padá nám mlha. Hey, Captain. Gods be good, the scavenger assault has been broken. Not one of those scallywags stepped foot on our vessel. All hands, prepare ship for launch. Congratulations, Captain. There is one thing. We need power from the auxiliary generator to commence our voyage. I fear I must call upon you one last time. Ale přesně jak jsem čekal, takže ještě jednou nás potřebují použít, potřebují něco. Consider it done. I admire your pluck. Here is your amply deserved reward. Godspeed to you, sir. Wow! Cannonball! Máme tady Broadsider. A podle mě to je, jasně, to je no, normálně na férovku, to je dělo. To je příruční přenosné dělo. Takže tady můžeme mídlit dělem. Akorát by mě zajímalo, kde budeme do toho sbírat cannonbally. Fire up. A to máme, to fire up, kde? Jo, tady na USS Constitution. Takže naší ctí asi bude to, že zahájíme startovací frekvenci. Nebo co to má být? Warning. Overdue for maintenance. A chce se po nás. Co? Ještě jednou. Fire up auxiliary power. Proč vám tady nemůžu vykrást? Takže jo, já nevím, kolik nám to zabere času, když tak bychom se šipovat na některý z těch míst, kde můžete si vyzvednout, jak jsme měli ty chemikálie, součástky a takové další věci. On
tak upřímně řečeno, kdybych věděl, že zase polezeme někam ven. Jakože asi jo. Tak. Beware, soldier. Enemies flying in white. That's the USS Constitution. I hear it's parked up there for tax purposes. Tak, a teď máme jít kam? A teď máme jít teda kam? Jako? Oni zase utočí. Jo, nějací rajdři akorát. Tak, výborně, ještě. Rajdří královinky. No a v les máme ale kam jako? Kam sem nás to vede? Máme si lokálku. No, pas to budeme muset potřeba to být. Ale zase s tím přetížením to je něco uchvatného. Nevadí. Ano, to víme, že to je USS Constitution, ale... Jo, počkat, já mám vylez tam nahoru? Jo, dobrý. Aspoň, že vím. Jo, aha, oni asi budou oni chcou, už jsem pochopil, už mě to docvaklo. Oni po mně chcou, abych je jakoby odpojil, odvázal, aby mohli odstartovat. Výborně, takže tady budeme mít ještě start naší vzdušné lodě. Už nemůžeme říct vzduchoď, protože vzduchoď letá na vzduch, že? Máte vzduch a v tom máte zahřátý v takový velký balón, tak... No, však všichni víte, co je to vzduchoď, ne? Pokud ne, tak si to najdete na Google nebo někde. That's the USS Constitution. I hear it's parked up there for tax purposes. Mr. Handy, čest jeho památce. Slowly throttle the engines. Keep idling those engines. Power nominal. Excellent. Commencing final countdown. Jediné, co mě štve, je, že je teďka taková brutální mlha. Yes, yes. Podívám, kdy máme poslední save, protože tohle to si myslím, že by mohlo být zajímavé zhlédnout při
trošku lepším světle. Takže já jsem počkal trošku, ať se krásně rozední, aby jsme krásně viděli. Tady máme takový menší easter egg. Schválně napište mi do komentářů, na který film je zase toto narážka. Máme mačetu, blue bandana, jinak mimochodem tady ten kostivec nám asi neměl levitovat. Ale to nevadí. Dáme si trošku vodičky radioaktivní. Ne, že jsem to původně chtěl, ale co už. A jdeme tedy, já jsem teda mimo Power Armor, protože jinak bych se semka nedostal. S Power Armorem zahučíte akorát tak do vody. A jdeme tedy ukázat ještě jednou, jakým způsobem tedy oni budou startovat. Já věřím, že si tohle druhého pokusu, mohli jste to vidět v mlze, startování v mrze a teď za ranního rozbřesku. Co může být romantičtějšího než startování odplutí lodi časně z rána. Že ano. Tak. Že nicméně. A vlez do díry, kde je tady díra? Tady je díra. Tu i mrtvola, nevadí. A co jsem se díval na čas, tak i když to sestříhám, tak budeme mít cca tak tu půl hodinku. Takže já si myslím, že to by mělo být asi dostačující pro tento díl, kdy jsme dodělávali právě USSU Constitution. Já, protože to natáčím už docela dost pozdě, tak to rovnou hodím na render a já předpokládám, že dřív jak v 8 hodin večer, v 6-7, maximálně 6-7, maximálně 8 hodin večer byste to měli mít. Takže já si myslím, že snad tohleto přežijete. Snad to přežijete. Takže poprosím o omluvu. A jdeme si tedy ještě jednou vychutnat start USS Constitution. Power nominal? Excellent. Commencing final countdown. 3 2 1 Mr. Navigator, light the engines. Oh, that's the USS Constitution. Credit savings alone, we shall be moored no longer. We are away! Points to starboard. Please, you do the talking. If I pick anything up, I'll let you know afterwards. Yes, yes. Moment. Takže oni potřebovali. Wasn't the Constitution over there? My old age is catching up with me. Takže oni se potřebovali přemístit tady odsud sem na tu věž. Jako... Really? Chápeš to, Díkne? Já si myslel, že oni tady budou poletovat, a ne, že prostě... vzletnou a přistanou tady.
Zajímalo by mě, jestli se k ním vůbec ještě dá nějak pak dostat, jo? Jestli nám třeba budou dávat ten, ty kanonový koule, nebo ne. Každopádně, ať tak, nebo tak, tady jsme tedy měli ten easter egg. Já vám velice děkuji za zhlédnutí tohoto dílu. A pokud se vám moje videa líbí, nejlépe to projevíte aktivním odběrem a sdílením. A pokud byste nevěděli, které video sdílet, nejlépe proto můžete použít video, ve kterém hodnotím uplynulý rok a nastírám plány do budoucna na rok současný. A v popisu videa také naleznete facebookovou stránku. Pokud chcete se mnou jakýmkoliv způsobem komunikovat, sdělit mi něco, co není vhodné sdělit přes komentáře, jakýmkoliv způsobem mi napsat, nebo dostávat informace o dění na mém kanále, tak zanechte na této stránce like. Chci jenom upozornit, že veškeré soutěže a takové pravidla soutěží, podmínky, zadání a další budou právě na této facebookové stránce, takže určitě tam zanechte like. Čím více nás tam bude, tím více, tím lépe. Čím větší komunita, tím lepší. Dále pak v pravém horním rohu uvidíte odkaz na celou tuto Let's Play sérii ze hry Fallout, sehranou chronologicky od začátku do konce. Zajímáme, jo, to je ten bordílek, jak jsme tam plavali, jak jsme tuhle objevovali. A celý tento, dotočím to kompletní, zejména teďka primárně půjdu po sidequestech, pak se pojáme na některé ty Miss Chelanus questy a další. Takže jo, ode mě to tedy vše a nezbývá, než se na shledání se mnou těšit u dalšího dílu. Zdraví Jordy, Hard Rock, Hallelujah.